Čau Matuš. Ahoj. Ahoj. Tak, já jsem tady s jednou z největších mediálních hvězd českého, zatím amatérského MMA, s Matušem Juráčkem. Potkali jsme se na Podvěňáku, za chvíli nám vypukne Heroes Gate 12. Víš se o tobě, že jsi multitalent, to znamená, že jedeš jak stand-upový disciplína, hlavně tedy klasický box. A k tomu MMAko, tak se můžeš klidně, můžeš nám říct, co tě čeká v boxu letos a tak co tě čeká v MMAku. Letos z toho boxu je docela dost, boxu je toho vždycky hodně, protože ten amatérský box se jezdí tak, že občas ty borci jezdí o 2 týdny zápasy, takže těch zápasů v klasickém boxu je opravdu hodně. Teď mě čeká tohle neděli první liga na boxu za Českou Kamenici, jdeme proti Kladnu, budeme jako hosti na Kladně. Měl bych jít pravděpodobně s Davidem Hunianianem, což mezi námi je to takový největší derby, protože on je taková mladá naděj boxu. Jasný. Já nevím, jestli se považuji za to samý, ale říká se to, že spolu vždycky uděláme pěkný tak zápas. Tak nevyvracíš na nikomu. Nevyvracíš právě. Takže na tohle se těším, na ten zápas. No a pak asi na zápas, na který se těším v tomhle roce nejvíc v klasickém boxu. Příští víkend, příští neděli by měla být Extraliga, což je jakoby nejvyšší amatérská soutěž boxu tady u nás. A měl bych jít za Big Board Praha proti Prostějovu. Měl bych mít Tomáše Bezvodu, což je dost takový tvrdý zápasník, který jakoby má dost tvrdý údery. A za první ten zápas je v Praze, takže se tam přijdu podívat všichni mý jakoby fanoušci, kamarádi, rodiče a co všechno lidi, co mě znají. Takže se těším, že tam bude superová atmosféra a že si ten zápas tam pořádně užiju. Tímhle s tím jsi samozřejmě hrozně zajímavý i pro promotéry, protože už dneska vlastně v takhle mladém věku je to celkem fenomén, máš opravdu svou diváckou podporu. Tak obrovskou, jako si myslím, tady u nás nikdo jiný nemá, takže zřejmě se promuješ dobře. Jo, tak jestli můžu pozvat, tak mám svoji fanpage na Facebooku, Matuš Juráček, jak se to píše, tak jak se to slyší, tak se to píše. Zároveň, co mě čeká teď v MMA, no v MMA teď jsem měl za sebou mistrovství republiky, který byl dost dobře obsazený, což jsem jakoby, když jsem startoval na prvním amatérském turnaji, který tady byl v Česku vůbec jakoby udělaný, tak to bylo takový, že jsem všechny zápasy skončil v prvním kole a bylo to jakoby dost takový rychlý, takže jsem čekal, že to bude nějaký opáčko, no ale za ten rok, co jakoby nějak ta MMA liga běží a ty amatérské soutěže běží, tak se to MMA obrovsky vzrostlo a spousta amatérů jakoby jde nahoru a myslím, že dneska už jakoby tyhle ty amatéři, kteří zápasí na těchto ligách MMA, tak už jsou srovnatelný s našima profíkama, ve kterými jsme byli. Takže je to znát, je znát ten rok práce na amatérské scéně. Určitě. Taky podle toho to mistrovství republiky vypadalo, tam byly zápasy, jsem vlastně neskončil už v prvním kole, už to bylo těžší, měl jsem tam 3 zápasy, 2 jsem skončil až ve druhém kole, což bylo pro mě dost zajímavý a taky dost zajímavý pro mě bylo to, že což jsem jako vůbec nečekal, že ty borci se mnou budou chtít být v postoji, že nechtěli jít jako moc na zem, což jsem byl jako překvapený a zároveň jsem za to byl i rád, mě tato hra baví. Baví mě s nima boxovat a tak a myslím si, že když jsem šel druhý zápas proti klukovi z Brna, tak mě dobře otevřelo oko, což jsem byl dost překvapený z toho, takže trošku jako zaskočený, ale mile zaskočený. Takže nakonec ty zápasy naštěstí dopadly dobře, v finále jsem pak odjel až na 2 kola, bylo to 2x5 minut, odjel jsem to na body, chytil jsem Čmidlíka, který je dost takový tvrdý typ, takže když jsem mu dal nějakou ránu, nebo mi tam nějaká dobrá jakoby prošla jemu, tak on mu jako řekl jako děkuji, což tak jsem... Což to jako on jako? No, tak jsem mu řekl, nemáš zač, ale v pohodě. No, tak to jsem povedlo vyhrát, no a tím, že jsem vyhrál to mistrovství republiky, tak jsem se vlastně dostal, jsem si dal takovou stupenku do reprezentace český, no a čeká mě v červnu mistrovství Evropy v Azerbajdžánu, na který teď se hodně připravuju, teď měly by to být už 3 měsíce. 3 měsíce do toho jsem si řekl, že budu jenom trénovat. Takže což naštěstí, jakoby, že mi pomáhá rodina, máma a tak. Nezakazuje ti boxerský trenér zápasy MMA nebo trenér MMA zápasy v boxu? Spíš z té boxerské strany, jakože oni to nemají moc jakoby rádi, že děláme to MMAko a tak. Ty boxeři by byli radši asi, kdybych jenom boxoval. Že mi ten MMA styl narušuje
ten box klasický, ale zase na druhou stranu pro MMA je ten box obrovská přínos. Určitě, myslím, bez zesporu. Ty trenéři to vědí, že já jsem hlavně jako boxer, takže mě v tom jako podporují, že tě jdu dál, ať boxuju a tak. No. Takže nejvíc se těším teď na ten Azerbajdžán, na který se hodně připravuju. Chtěl bych navštívit nějaký camp někde v Polsku. Do toho bych se chtěl, různě chodím po Praze na všechny možný tréninky, byl jsem v Prima gymu, v Penta gymu. Do toho teď u Ládi Kutila bude trénovat Patašon, což Patrik Incel, kdybyste někdo neznali tu přezdívku, ale myslím, že ji všichni znali. Odkud je, prosím tě, ten člověk, odkud je? Myslím tě, slyšel jsem, že je někde z Hradce Králové, nějaký takový město jakoby, a tam prej jako žije a... Jo, a kam tam chodí trénovat? V Hradeckém Good Light gymu, takže tím dělám reklamu i Good Light gymu teda, když jsem ho takhle podotknul, takovou malou. Takže tam chodí trénovat, no a bude jezdit k nám dvakrát týdně do Prahy. OK, hele, tak já ti budu přát, ať se ti v první řadě vyhejbají zranění. A ať to všechno pokusíš. Dobře, děkuju moc. Ať se daří. Hele, čau čau. Takže já ti dávám teďka prostor pro poděkování všem lidem, kteří si zasloužejí to, aby si jim teďka poděkoval. Děkuju moc. Tak já bych chtěl poděkovat všem mým trenérům, kteří mě trénují, je jich opravdu hodně, protože chodím trénovat do více gymů, protože kdybych byl v tom jednom, tak bych nezdokonaloval tak rychle, jak bych chtěl, a nezdokonaloval bych se tak, jak chci. Takže chtěl bych poděkovat Richardu Andršovi, který mě trénuje v Hammer Fight Club, pak bych chtěl poděkovat Janu Hrsinovi, který mě učí kickbox v SKB Hostivař, kde jsem vlastně začal, to je takový můj jakoby první klub, kde jsem úplně od malička začal trénovat. Dále bych chtěl poděkovat Pro 7 Sport, kde mě trénuje David Vyvážel, což je taky super bomba, protože ten wrestling má fakt nehty a pro mě jako pro striker je to moc důležitý. Pak bych chtěl poděkovat BC Osa Praha, kde trénuju klasický box u Rosti Osičky, což jsem za to moc rád. Myslím, že ten box jakoby u něj, jak jsem přišel, tak jsem získal takovou nějakou pojem o tom, jak by se vlastně v ringu v zápase měl přemýšlet, za což mu moc děkuju. A za to, že mě nevychovává jenom jako zápasník, ale jako člověka. No a dál bych chtěl poděkovat Míťu Soukupovi, že k němu můžu chodit na sparingy, na trénink. A v hlavní řadě, komu bych chtěl fakt poděkovat, je moje máma, která mě živí, pomáhá mi s tím, abych mohl takhle trénovat, vaří mi, občas mi vypadají, když teď mě naučila prát, takže si už peru. Paráda, skvělý. Takže... Tak už by se vlastně mohl dávat teďka, ne? No, ještě to vaření, ale to prý umíš dobře ty, takže tak, rád bych chtěl poděkovat tobě, že takhle děláš rozhovor. Díky, ale tak v tom případě musíš ale poděkovat i ProFighters. ProFighters, samozřejmě. A samozřejmě nahrát ještě jednou všechny lidi na tuhle su. Dívejte se na tuhle televizi fighterskou, dělají superovou práci a lajkujte na Facebooku, sdílejte co nejvíc rozhovorů, co nejvíc zápasů, natoče a tak. Myslím, že je to super projekt. Má pravdu ten chlapec, má pravdu. Hele, díky Matuš, ať se daří. Čau čau. Ahoj. Děkujeme.